Pro pana profesora Koháka tady máme takovou obálku, ale není to úplatek, ale je to ještě něco daleko zajímavějšího. V té obálce má kojeneckou výživu na jeden měsíc. No to je vynikající. A vzhledem k tomu, jak moje manželka vaří, to bude takže dostává certifikát tedy kojeneckou výživu pro africké děti na jeden měsíc, aby jsme to vyjasnili trochu. Takže za to velice, velice děkuji. Ano, a zároveň bychom si tímto si dovolili popřát všechno nejlepší, nejenom k té státní ceně, ale především těm osmdesátinám, krásné kulaté narozeniny a doufejme, že jich bude ještě hodně další. Tak já začnu hrozně stručně, protože nebudu zdržovat. Pana profesora Koháka, já osobně jsem s ním přišel do styku prvně při organizování konference ministrů životního prostředí Evropy v Dobříši v roce 1991, kde byl zván právě na moderování sekce o etických hodnotách. A už tehdy jsme mu dělali samé příkoří, protože napřed jsme ho tam zvali, ale pozvali jsme ho dopisem do Ameriky, kde v tehdy byl, ale bohužel jsme si nějak zapomněli jako organizační výbor, že tam musíme dát leteckou poštu, takže on šel lodí změnit ten dopis a šel mu několik měsíců. A my od něho pořád neměli zprávu, říkali jsme si, co se děje a chyba byla na naší straně. No a potom zase jsme ještě udělali takovou krásnou chybu, jako organizační výbor, že jsme nějak ho zapomněli dát na seznam účastníků. A protože tam se účastnili dva prezidenti a tak, tak se tam potom nadspala i ta ochranka. Není na seznamu, ten nikam nepůjde. A málem jsme neměli moderátora pro ministerskou sekci. Tak já už tady přestanu povídat a předám panu profesorovi slovo. Takže vážení a milí přátelé, doufám, že mě je slyšet, je výborně. A já budu také manévrovat s tím, protože zřejmě ani pultík není. Ale vidíte, tady vám náš pan předseda pověděl přesně, jakou mám s vámi zkušenost. A místo, abych se poučil, tak jsem řekl, že chyba myslí člověku. No já zřejmě ne. No a podívejte se, co se tady na mě válí. No to je vynikající i na moje slabé oči. No vida. No to je. Moc děkuji. Je, já jsem se na tohle tak těšil. Přátelé. Vy si myslíte, že je to voda. A ona je to vodka. Já jsem si nalil takový pořádný oprátku. Ale abychom se vrátili k věci. A důvod, proč jsme se jako rozdělili, vyrazili jsme včas, leč mám manželku z dovozu a ta říkala, že to dáme na tramvaj přijíš daleko a ať jedeme taxíkem. No tak prosím, zavolal jsem taxíka a jeli jsme v krásné pohodě až mezi Pankrácie a IP Pavlova, kde se doprava úplně zastavila. A tam jsme 1,5 hodiny seděli a čekali a pozorovali jsme se zájmem, jak nás míjejí sanitky, policajti, různé, proto různě blikalo. Bylo to velmi zajímavé, ale já jsem neměl číslo na Evu a ona na mě. Tak jsme tam prostě seděli a pan taxikář mi vysvětlil všechno, jaké udělal Beneš chyby,
v roce 1938. Bylo to zajímavé. A ten námět, na který jste mě pozvali, byl tak trochu nejasný. V podstatě to vyznělo je tak, ať přijdu a povídám, jak jsem se ocitl v americké chaloupce v lesích. A tak jsem si vymýšlel různé možné odpovědi, například s dědilcem, to po babičce, ona byla povoláním Ježibaba, a tak jsem po ní dostal tu chaloupku. A vymýšlel jsem takové různé zkazky, víceméně pravdivé. A ono to bylo vlastně docela jednoduché. Potřeboval jsem bydlení. A z toho, co mi zbylo z kantorského platu, a na takové čin, že jsem nedosáhl. A tak jsem se rozhodl, měl jsem tam takový flíček lesa, daleko ode všeho. No a tak jsem se tam, když skončily přednášky, přestěhoval, začal jsem mítit, nechal jsem si ulejt fundament a stavět, a tak vznikl domeček. A to myslím, že je takové dost nezajímavé. A tak raději se vrátím k nějakému obecnějšímu námětu. Tedy o tom, jak se mohlo stát v Americe hnutí za ochranu přírody v té konzumní zemi. Opravdu hnutí masový, který rozkvetlo, vydrželo takových 10 let a zase zhaslo, jak to bývá. Ale nebylo to úplně náhodou. Ano, Amerika je země, která je čistě orientovaná na zvyšování konzumní úrovně. To je, co znamená pokrok. Podle toho měříme člověka, jak v tomhle uspěl nebo neuspěl. Ale jsou tam také lidé s určitým vztahem k přírodě. Buď v přírodě jako k výzvě, příroda je něco, co je potřeba skrotit. Američané byli velicí krotitelé přírody, divoké přírody. A nebo využít, protože v té přírodě, ono to všechno, to dříví, prosím vás, to roste jak dříví v lese a nikdo to nevyužívá. A to se příčí americkému smyslu pro cílovědomou činnost. Tudíž příroda je něco, co je potřeba krotit, anebo využívat jako surovinu. Po celá ta léta byl v Americe ale také určitý disent od tohoto hlavního proudu amerického myšlení, který vnímal přírodu ne jako nezbytné zlo, se kterým je potřeba zápasit, nebo zdroj surovin. Nýbrž jako co? No podívejte se na určité lidi. Představíme člověka, kterého asi neznáte. Jmenoval se Joseph Wood Crooch. Píše se to jako Pepík dřevěná berle. Wood, ale je to opravdu Crooch. Byl to spisovatel z roku 1974. A mezi jeho knihami, možná znáte The Modern Temper, ale zajímavá je kniha Nejnebezpečnější dravec, The Most Dangerous Predator. Je to kniha o člověku, ale ne jako o vrcholu všeho dobra, ale jako doslova, jako narušiteli harmonie života. A uvedu vám si o pár citátů. Toto je z knihy The Modern Temper. Když nedovolíme přírodě, aby vytvářela radost a krásu, nakonec nebude vytvářet ani potravu. Nebo jiný zajímavý výrok. Ty, kdo ničí zcela nahraditelné lidské výrobky, označujeme s opovržením jako vandaly. Ale ty, kdo ničí nenahraditelné stvoření Boží, považujeme prostě za developery.
Já neumím dobré české slovo na developer. To je americký pojem. Ale bohužel se to vžilo v češtině. V Americe ta alternativa k predátorství začínala jako citová alternativa. Především jako láska k přírodě a jako bolest nad ničením a taková rezignace, že bohužel to ničení je nezbytné pro dobro člověka. K té změně dochází s jiným spisovatelem, kterého už určitě znáte, Aldo Leopoldem. A nejznámější kniha je Etika života. A ta buď je v českém překladu, anebo se český překlad připravuje. Jmenuje se Etika země. A u Aldo Leopolda nastupuje už nejenom takový bolestný soucit s přírodou, ale také střízlivý odhad. Jaké jsou následky lidského pustošení? Aldo Leopold, a teďka jsme tak někdy v 40. letech, kdy Amerika bavila především válka, a střízlivý odhad, že lidský život je závislý na životu jako celku. A že tedy potřebujeme zásady nejenom lásky k přírodě, ale pro slučitelnost lidské přítomnosti na světě s životem celku přírody. A tady začíná, co bychom my považovali za americké hnutí, ochranářské hnutí, nebo to slovo ekologie, to s tím si nejsem jistý. Americký přístup byl pokrok, to znamená nárůst lidského obyvatelstva, zvyšování spotřeby. Pokrok je nevyhnutelný. Pokrok je smyslem lidského bytí. Ale stejně nevyhnutelný je ohled k udržitelné potřebě a pohled, ohled, který potřebuje být celosvětový. A to tehdy málo kdo zaznamenával. Já sám, prosím vás, já jsem byl jsem uprchlík z Československa. Přijel jsem do Ameriky jako zemědělský dělník. Mimochodem, nebylo to tak zlý, jezdil jsem s koněma. Čili koně dělali tu práci za mě, což bylo daleko pohodlnější. Tatínka posadili na traktor, maminka neuměla řídit, tak jí dali ke kravám do chléba. Takže já o sobě mohu říct hrdě, třídní původ, otec traktorista, matka dojíčka. A byla to pravda, tedy jenom asi jeden rok, kde tam bylo pravidlo, musíte odpracovat přepravu a pak můžete dělat, co chcete. Ale byla to pravda, pravda je krásná věc. A Aldo Leopold je známý svým výrokem o potřebě myslit jako hora. A na rozdíl od některých jeho následovatelů, on nemyslel nějaké mystické myšlení hor, ale poukazoval na to, že jednotlivé živočišné druhy se starají o své vlastní dobro, ale hora, pokud by se starala, by se musela starat o rovnováhu života, protože její přežití, to jestli ji nemají odplavit z přívaly dešťů, její soužití, přežití závisí na harmonii života. Tak to je zhruba, kde já jsem nastupoval. A ekologické hnutí ve Spojených státech začínalo na, promiňte, ale 1,5 hodiny jsem pohořil s taxikářem. A jsem už tak trochu vypovídaný.
vynikající nápoj. A tehdy Amerikou hýbal pokrok a válka ve Vietnamu, kterou lidé považovali jako samozřejmost. A já byl kvůli Československa. Válka ve Vietnamu se ze začátku prezentovalo jako boj Ameriky za svobodu a amerických kapitalistů, tedy sovětských imperialistů, za podrobení, zničení svobody slova. Podívejte se na Československo. Zlom ve vývoji ekologického hnutí nastal zajímavě zrušením odkladu vojenské služby. Protože ve Vietnamu se bojovalo, Američané mají rádi zprávy z bojiště, to je takové zajímavé, ale mladí Američané, kteří tam měli sloužit, to viděli jinak. Po dlouhou dobu to řešení bylo, že studenti dostávali automatický odklad. A protože celková délka studia byla taková, že než člověk dostudoval, tak už vyšel z vojenského věku, tak to znamenalo, že na vojnu šlo jenom chlapci, kteří si nemohli dovolit jít někam na vejšku. To bylo velice jednoznačné rozlišení. Slouží ti, kdo nemají na vejšku. A nemyslím mentálně, ale finančně. A tenhle ten odklad vojenské služby byl asi v polovině války ve Vietnamu zrušen. Takže najednou začali brát, tedy povolávat, ne vyzývat k vlastenecké službě, ale prostě odvádět chlapce se středních a vyšších středních vrstev, kteří měli namířeno na univerzitu a najednou měli sloužit. Z toho vzniklo veliké hnutí studentského odporu. Studenti se prostě bouřili proti válce. Nebouřili se, nemuseli sloužit. A teďka najednou byla veliká válka. Já jsem tehdy byl kantor. S těmi studenty jsem byl ve stálém styku. A v neustále trvající diskusi, tak je o Československu, ale to je něčem jiném. Takže to ekologické hnutí dostalo velikou posilu z toho hnutí proti vojenské službě. Hnutí proti vojenské službě nebylo přijatelné pro tehdejší autority. I univerzity se na to dívaly takto. Pochybení. Ale nikdo přece nemůže mít nic proti lásce k přírodě. Takže bouřící se studenti se začali bouřit proti ničení přírody. A vládě se to celkem líbilo, upoutávalo to tu bezbednost mladých a nepřekáželo to válečné politice. Jenže, možná všichni tak trochu háček. A teď si konečně dostáváme tak trochu věci. Já jsem počítal, že budu mít tak půl hodiny na promyšlení, místo toho jsem seděl v taxíku. No vod, jak říkají v Americe. A tedy, a ze začátku autority neměly nic proti environmentálnímu hnutí. Protože příroda je hezká, že jsou proti ničení přírody, no tak to je dobře. Jenže péče o stromečky se nedá oddělit od péče o svět obecně. Nedá se oddělit od celkového vztahu člověka k člověku. Najednou to hnutí, které začalo čistě jako na ochranu stromečků, nabývalo výrazně ekologický ráz a přestávalo už jenom kritizovat nesmyslné ničení přírody. Ono té přírody tam je tolik,
že se vždycky mohli posunout někam, kde to nebylo tolik vidět. Ale jako hnutí proti celému panskému postoji, proti představě člověku jako pánu přírody, proti představě, že dobro a zlo je možné měřit čistě dobrem a zlem pro člověka. A když se ekologické hnutí stalo hnutím za postoj úcty a péče ke všemu stvoření, pak začalo pronikat do etiky, do světa bližních. A já jsem slíbil Evě, že vám si něco napíšu z toho, co jsem tehdy napsal. Tohle je překlad ze začátku knihy, která se jmenuje The Embers and the Stars. Tam, kde se dávno zapomenutá vozová cesta vytrácí, mzí, vmlází pod zborcenou hrází, tam ještě nadchází tma, hluboká panenská tma, jak ji lidé znávali po tisíce let mezi řežavými uhlíky svých ohňů a hvězdným nebem nad hlavou. Soumrak tu přichází hebce, houste pod větvem jedlovců, roztéká se po mítině a rozmělňuje tvrdé obrysy dne. Ještě je tu čas na naslouchání štichlému lesu, když světlo selhává a ho ohlašuje konec denního díla. Leč temnota se teprve rodí a nedomáhá se rozžehnutí lampy. Neměl jsem elektřinu, lampu jsem musel rozžehnout. Čas tu není časem ciferníku. Je to čas vycházení a čas návratu. Po návratech nadchází noc. Hebká, všeobjímající, všeléčící, noc Hospodinova, která hojí duši. Za jasných luní, nocí novoluní se od věky řád lesa projmíná s mravním zákonem v nás. Zde může člověk ještě pobývat v míru se svým Bohem, svým světem i se sebou samým. V globálním velkoměstě naší civilizace, spoutané vysokým napětím rozhodové sítě, jsme zrušili noc. Oslnivá zář tu prodlužuje nemilosrdný den hluboko do noci. Do noci znásilněné spektrálně namodralým svitem neonových zářivek. Chodíme po asfaltu, ne po dobré zemi. Rozhlížíme na neon, ne na zázrak hvězdného nebe nad námi. To je mimochodem citát z Milana Machovce. Nečtu poznámky pod čarou. Zřídka, kdy se, teďka končí Machovec, začíná zase Kovář. Zřídka, kdy se nám naskytne příležitost nazřít panenskou tmu, nerušenou elektrickou září. Zřídka vzpomeneme na odvěký rytmus přírody a morálního zákona. S tím, iž naše těla i duše souznějí i pod těžkým nánosem zapomnění. Svět výrobků a výmyslů, jimž jsme se obklopili, nezná zákona ani rytmu. V tomto světě se může i vstávání a uléhání jevit libovolně. Sami jsme ten svět zhotovili jako místo pobývání a nahradili v něm hrubou přírodu jemnými výplody své techné. A přesto se v něm připadáme zmatení, odcizení, nahodili vržení do jeho soukolí. Zápasíme s pokušením přesvědčit se
s Descartesem, že i my sami jsme, to jsou výsledky toho poznání, že my sami jsme stroje, snad abychom se zbavili rozporu mezi svým smyslem určeným lidstvem a světem pojatým hodně mechanicky. A pak začínám, říkám, že nemám úmysl odsuzovat civilizaci. Ale tohle to byla ta nálada, do které jsem vstoupil, když jsem si postavil stan na tom flíčku lesa. Nejbližší dlážděná silnice byla asi 6 kilometrů. Byl jsem na místě někdejší, nade mnou byla hráz protežená, kdy se tam stávala pila, kdy se tam žili lidé. Ti už se dávno odstěhovali, teďka jenom chráněná lesní oblast. A teďka, jak jsem se měl vypořádat, jak s ekologickým hnutím, tak se svým dědictvím. Pro mě Československo bylo vždycky na prvním místě osvobození. A to jsme tehdy chápali po vzoru předešlé války. Mysleli jsme, že se zase začne střílet a my budeme sloužit, a chtěli jsme sloužit u Američanů a ne u Rusů. Tak jsme na to čekali. Jenže to všechno bylo jinak. Po roce 1968, tehdy jsem byl na měsíc v Československu, poprvé a naposled mi režim dal československé vízum vstupní. A víte, jak tehdy to byl úplně jiný svět a jiná země. A já bych to byl strašně rád zůstal. Ale měl jsem v Americe manželku, 3 děti, zaměstnání, a mimo to tady už mě nechtěli. A tak jsem se vrátil. Ale nechtěl jsem se vrátit do té městské hniloby. Potřeboval jsem samotu. Potřeboval jsem čistotu. Potřeboval jsem přírodu. Následek byl pochopitelný. Rozpadlo se mi manželství. Rozpadla se mi celá představa o tom, co znamená být člověkem. Proto jsem se učil až v Americe. A teď jsem musel začínat nějak znovu. A tehdy po rozpadu manželství na mě zbylo asi 6 hektarů náletového lesa. Původně tam byla ta hráz, nad ním veliká nádrž, co tak asi 2 kilometry. To se všechno protrhlo a za 50-60 let to zarostlo klasickým náletovým lesem. Samozřejmě ze začátku převažovaly břízky, protože takový ten normální vývoj. Hospodařit se tam nedalo. Obnova hráze byla naprosto mimo mé ekonomické schopnosti a mimo to, co z hrází. Tehdy už soupeřit stejné živiny, dřevařit se tam nedalo. To je ten nálet, protože to není zneužitelné, ale tady na nějakou drť. A tak v květnu jsem začal mítit a dal jsem se své pomocí do stavby domku. Měl jsem výhodu, že za války jsem byl na učení, protože se nečekalo, že se moji rodiče vrátí. A že jsem to uměl zařadit. No ale v červnu už jsem si objednal člověka s bagrem, který mi vyhloubil jámu a ulili mi šalinky, tedy základy, protože kdybych je dělal sám, tak bych tu překlíšku
s forem. Už byl jednou a pak byl k ničemu. Když to ten profesionál, ten to užívá znovu a znovu a znovu. Takže to opravdu bylo levnější nechat si to ulejt, než to dělat sám. Tehdy jsem na to byl zoufale bez peněz. Po rozpadu manželství jsem všechno dal své manželce a dětem, protože mě neměl rád. A co mi zbylo, byla polovina chabého kantorského. Takže jsem to šídil, jak se to šídit dalo, ale nechal jsem si ulejt fundament. Nakoupil jsem dříví a začal jsem stavět. Měl jsem trochu zkušenost se stavbou dřevěných domů. Tam se mimochodem jinak nestavilo. Dříví bylo zdaleka nejlevnější a nejekologičnější materiál. A tak jsem přes den pracoval na stavbě a večer jsem si zapálil oheň. A seděl jsem a díval jsem se do plamenu a přemýšlel jsem. A pak ráno jsem zapisoval a měl jsem mechanický psací stroj Hermes. Výborný švýcarský psací stroj, který jsem užíval až do příchodu počítačů. Těžce jsem se s ním loučil. A měl jsem k tomu výhodu, že jsem měl celý podzim sabatický semestr. A to nevyžadoval žádný projekt. Tak jsem prostě nemusel chodit do práce, ale příjem mi běžel. A to je ideální řešení, mimochodem velice doporučuji. Jedno z mých vnoučat, když jsem se ptal, a čím chceš být, až vyrosteš, on říkal, já bych chtěl být penzistou jako ty. A říkal jsem si, chlapče, dobře si to vymyslel. Ale tak jsem tady pracoval na stavbě a pomalu to vyrůstalo tady někde, ale jestli jsem to nestratil po cestě, jsem měl knížku s obrázkem. Bylo to, it was in the bag. Remember the bag I had? The cloth bag. Maybe there is still the book in it. Takový, ne, byla to, no, nevím, možná je to v taxiku, možná je to, nevím, ale byl to prostě takový plátěný a měl jsem v tom kopii prvního vydání téhleté knihy, kterou jsem vám chtěl. I had that plastic. Dorothy, I had that cloth bag in which I had the first edition of this book, which I was going to show. Takže já nemohu ukázat, jak ten dopeček vypadal. Byl docela prostý v americkém stylu, dřevěný. První část, první polovina byla, bylo to kolik na metry, asi 10x14 metrů. První polovina měla vysoký strop, na druhou polovinu bylo půl patro, takže jedna kamna to by to byla celé, protože jsem zase neměl tolik dříví na to. Spal jsem na půdě, kde bylo teplo. Dobře se tam žil. A chtěl jsem vám to ukázat, leč Bůh dává a Bůh bere požehnáno Bůh jméno Hospodinovo. Abych viděl, co se, kam se to podělal. A prototypné cestování. No, ale abychom se vrátili k námětu. A tak tam jsem začal psát. A tam vznikla tahle ta kniha, ze které jsem vám přečet kousek. A pokud vás to bude, když vás to přestane bavit, tak začněte mlátit svědicema do stolu a já přestanu. Tohle je z kapitoly, která se jmenuje Dary noci. A začíná podobně jako ten začátek. Hebce nadchází noc,
daleko za elektrickým vedením a asfaltovou silnicí. Tam, kde se dávno opuštěná vozová cesta vytrácí čerstvě ze zelení mlází. Noc tu jen zvolna vytlačuje zdráhavý den. Je čas střídání, jasné světlo letního dne, chladná zeleň a blanketná moč pozvolna ustupují hluboké panenské tmě. Temnota tiše prorůstá lesem, prosakuje na mítinu a promítá do duše. Proniká do duše, vše usměřuje, vše hojí. Připravuje svět na nový den. Kdyby nebylo tmy k obnově duše, člověku by brzo došla konečná zásoba snů. Bez usmíření, bez odpočinku by lidé přehli a lehce se lámali, jako dubové větívky vysušené ve střídání ročních období. Nekompromisní záře elektrických zářivek dovede zatlačit vše usměřující tmu. Ač hodiny, o které prodlužuje den, mi připadají jako únavný zisk. Daleko od elektrické sítě noc ještě přichází obnovit duši. Hluboká panenská tma mezi uhlíky z komírajícího ohně a hvězdnou klenbou nad hlavou. Slunce ještě nezapadlo. Paprsky dál prosvěcují vrcholky stromů, jen k zemi již nedosáhnou. Dovolují stínu, aby vyrůstaly pod stromy a vyplňovaly údolí. Soumrak na zem nepadá, ač o tom se tak mluví ve všech jazycích, které znám. Právě naopak, stíny stoupají vzhůru z houštin ke slunci, které ještě ozařuje koruny stromů. Jen nejvyšší z javorů přesahují hladinu stínu a po krátkou chvíli zachytí pohlcení paprsky dne. To je chvíle jejich slávy. Po celý den splývali s bohatou zelení ostatních stromů. Nyní jejich chocholy jásají v zářném večerním slunci nad stemnělým lesem. Je čas zvrátit hlavu a vzdávat dík za zázrak zářících javrů. No a on ty večery jsou takové dost monotónní, tak si už bych raději měl přestat, nebo někam přeskočit. Pak i břízy splynou s oponou lesa. Vůkol je tma. Jen bledé nebe nad hlavou dá vyniknout černému krajkové stromu a zve oči po celý den připoutané k zemi, aby vzhlédli k nebesu. Dávno jsem se pokoušel zachytit, jak se na nebi objeví první hvězdy. Nijak se nerozsvěcují, jen nejsou a pak najednou jsou. Jako by někdo šprintíkem propíchnul nebeskou pár. Mnohokrát jsem pozoroval nebe a předem přesně věděl, kde se objeví okamžik, kde objeví první hvězda. Přesto jsem nikdy nespatřil, jak k tomu dochází. Snad jsem na okamžik sledil z pozornosti. Snad jenom žikl očima. Jen vím, že jednu chvíli se nad hlavou klene jen tmavoucí, nenarušené nebe. A pak bez přechodu je najednou hvězda. Najednou světlá a jasná. Potom další a další. Až se celá divotvorná klenba rozzáří jejich světly. I to je chvíle úžasu, vzácného našeho věku. Hvězdy nenaléhají, zaplaší je i bílá záře petrolejové lampy nebo odražený svět neonu.
jen tam, kde lidé dovedou uctít noc, mohou spatřit zázrak hvězdného nebe tak, jak jej zahlédl autor 19. žalmu. Jeho začátek přeložili kalečtí, nebesa vypravují slávu Boha silného a dílo rukou jeho obloha zvěstuje. Noc má jiná světla. Světlušky letní noci, svatojánské mušky našich předků, značkují dráhu svého letu přes mítinu záblesky chladného zeleného světla. Totiž severoamerické světlušky nesvítí jako naše trvalé, ale blikají. A za tu dobu se vždycky někam posunou. Tak vidíte, tu je a pak není a potom tu je a zase není. A zase je. Je to takové bezpozoruhodné. Ty doma za mého mládí svítívaly nepřetržitě, jako karafiátové broučci. Tady světelkují houby v trouchnějících pařezech. Světla lidské přítomnosti jsou teplá. Škrtnutí zápalky mezi stromy. Ohanek cigarety. Záblesk svítilny. Oproti těm jsou světla noci chladná jako noc, ke které patří. Svatojánské mušky, houby, světelkující houby, modrá světelka nad Močálem. A pak stříbřitě bílá světla, která se nevysvětlitelně objevují mezi stromy. Jedno takové světlo jsem pozoroval celý jeden z nebe. Objevovalo se každý večer. Jen co se rozplynulo poslední stopa denního jasu. Vždy na stejném místě, na opuštěné hrázi. Chladný svítící koutouč, zvící dlaně. Byl to odlesk měsíce na velkém listu? A nebo šupina křemenky? Na kamení? Či pohodil tu dřevorobec plechovku od tabáku? Nevím. Několikrát jsem se za ním vydal. Pozorně jsem na ně upíral zrak. Vždy mi zmizalo z očí, než jsem se k někému došel. Jednu noc jsem si zaměřil pod kolíky, abych mohl místo prohlédnout za denníku světla. Nenašel jsem nic. A tak jsem to vzdal. Jsou věci, u kterých na vysvětlení nezáleží. No a tak to zhruba pokračuje. Noc člověka objímá, současně se před ním otvírá, ač ne v jeho úloze činitele, homo faber. Noc nepatří člověku, patří světlům, světluškám, nočním světlu mezi stromy, hvězdám, měsíci všech jeho fází. Veliký stříbrný kotouč. Nejprve prosvítne větvemi stromů na druhém břehu řeky. Pak se vyhoupne nad hradbu stromů a zalije mítinu tekutým stříbrem. Jeho svět vlastně není světlem. Je to spíš zviditelná temnota, která očím odkrývá stichlý noční svět tajemných vztahů. Denní světlo ten svět rozpouští, jen v noci se vynoří. No a pak se dostanu k Bůhu, prostě ono je to takové dost jednotvárné. Víte, ona tam noc není příliš pestrá. A no tak, takové momenty, kdy jsem se ztratil stránky. Ach jo. A tady mám napsáno, četba v úryvku, pokud to vydrží. No a prostě tak tam jsem si postavil stán. A neměl jsem žádné sebemenší ponětí o ekologii. A vlastně mě tak nezajímala příroda. Co mě zajímalo, byl člověk. Zajímalo mě
svět člověka přírody, svět člověka člověku, zajímala mě etika. A tak podle toho, tohle to vyšlo. A tady si mě přehodil stránky. Jo, tady si mi nechal, že světlo ještě přijde z Pinozoponou, neznamená to základné kivy. No vod. A jak říkají v Americe, nevím, a už se jen tak nenajdu, a tak se musím podívat, co mu tady máme. Jo, tak to je ten začátek. A to jsem tam, jo, tam jsem se ztratil. Toto není můj šťastný den. Přemýšlení v ohně. A tak se z toho vynořuje ta otázka, která není ekologická v tom technickém přírodovědeckém smyslu. Je to otázka místa člověka. Nejenom v přírodě, ale v kosmu jako celek. A o tom jsem nakonec psal tu knihu. Jaké je místo člověka? Jsme opravdu tím největším ničitelem, mimochodem jsme bezkonkurenční. Ale co bychom měli být? Tam se mladík mi nepřipomíná, že tady bylo být. Jo. Ano, výborně. Já totiž těžko. Prostě nejsem připravený, jak mám ve zvyku. A tak se radši vrátím k tomu, co bylo dobře připravené. K té kapitole o lidech a bližních. Je daleko snažší hořekovat nad odlišením moderní společnosti. Jo. Než znovu uchopit své lidství, odličtění, či pro lidi méně dbalé rodné řeči, dehumanizace, je přímo kód pro všechny neduhy naší doby. Odtud je to jen kruček pojetí humanismu jako kódu pro všechno, co je milé, laskavé či hodné. Jen opovážlivec jako Heidegger by dnes otevřeně zapochyboval o humanismu. A přesto je povrchní rétorika o humanismu silně problematická. Běžná definice humanismu v anglických slovnících je životní styl řízený lidskými zájmy. A to nevyvolává důvěru. V češtině jsme na to poněkud lépe. Encyklopedický slovník nakladatelství Odeon z roku 1993 hovoří o prosazení spravedlnosti, lidskosti a důstojnosti jako obecných norem. To zřejmě o sobě máme dost takové dobré mínění. I v češtině navzdory Masarykovu úsilí pojem humanismu snadno sklouzne do bezohledného sobectví našeho druhu, který je u kořenů dehumanizace či odličtění našich životů. A není to lhostejně libovolné určení. Vychází z výroku Protagora, oblíbeného v dobách renesančních, o člověku jako o míře všech věcí. A ovšem také spíchy 19. století, které humanismus označovalo jako náboženství člověka místo Boha. Tak to je opravdu definice. Slovo humanismus může vyvolávat i kladná spojení. Může připomenout ušlechtilou tradici morálního humanismu jako etickou opravdovost unitářství.
Unitáři odkazují na biblické přikázání, podle něhož co učiním jednomu z mých maličkých, činíme samému Bohu. Či Ježíšovu větu o sobotě složené pro člověka, ne člověk pro sobotu. V češtině slovo humanismus připomíná nejvýrazněji morální humanismus, který T.G. Masaryk považoval za stálici českého filozofického myšlení od husitské reformace, od chelčického Jana Amose Komenského. Výrazně se objevuje i v dobách disentu, na tradici jejímž jádrem, na tradici jejímž jádrem je ontologický a etický primát morálních kategorií. Není nutně nic povrchního. Co pro nás bude humanismus znamenat, pokud vůbec něco, záleží zcela bezprostředně na tom, jak určíme svou humanitu, jak chápeme smysl sebe. Lidství pro nás může znamenat schopnost zaznamenávat i pomíjení času. I v pomíjení času věčný morální zákon. Může je také chápat prostě jako naši až příliš lidskou malichernost, chamtivost, ukájení. A je to na nás. Historicky má pojem humanismus své kořeny v přesvědčení Helénu o své vlastní kulturní nadřazenosti barbarů. Pojem homo humanus je původně římský. Pro staré Římany byl člověk humánní, člověk vzdělaný a kultivovaný, na rozdíl od neotesaných venkovských barbarů. Buran. Ačkoliv dnes je to výraz poněkud anachronický, homo humanus byl v podstatě člověk morální, nejen biologický a pudový subjekt. Já nevím, jestli má smysl. Ano, Římané pohrdali barbary jako nenápravitelně nekultivované nimi, i když to nemusela být pravda. Život zcela obsažený v přirozených potřebách a v jejich ukájení nemusí být nekultivovaně hrubý. Na to poukazoval i John Stuart Mill, když prohlásil, že hedonismus je svinská filozofie jen u lidí, jejich představa o lidství je svinská. Pravidla hedonismu a užitečnosti mohou být vysoce vytřívená. Přesto jejich motivace, i když zcela prostá chamtivosti, nepřesahuje hranici potřeby. Dobrota se tu dál omezuje na užitečnost, správnost na obecnost, krása na estetický prožitek člověka. Východiskem zůstává přání jednotlivce. Ne je obecně lidská představa morálního smyslu života. Co schází, je povědomí vlastní krásy, spravedlnosti, dobroty o sobě. Barbar ve smyslu prototypu římských představ je bytost uzavřená v časovosti, která se vyznačuje nevinnou sebestředností zdravého živočicha. Opravdu, oproti tomu znakem humanitas je kultus. Povědomí morálního smyslu života a vlastní hodnoty druhého. I když římské myšlení určovalo pojem homo humanus a kulturní omezenost, přesto homo humanus představuje bytost, která nevystačí jen s otázkou, zda se mi něco líbí, a
ale potřebuje se tázat, zda to je krásné. Nevystačí s otázkou, je to užitečné, ale táže se, je to dobré. Netáže se jen, jak se mně to jeví. Nýbrž je to správné. Či do popředí vystupuje správnost věcí. To neznamená jenom přírody. To znamená i morální správnost lidství. Proto, když hovoříme o ekologii, má to smysl, pokud nehovoříme jenom o skutečnosti přírody, ale o morální povinnosti člověka v jejím, v její souvislosti. O tom myslím, že potřebuje být ekologie. A slyším tam říkat, já nevím, jak dlouho jsem jel, protože jsme začínali poněkud divně. A ještě něco krátce. Hovořit o poličtění světa lidí může znít ironicky, leč jeho neméně třeba. Jsme zvyklí na nelidskost našeho světa, že si často sami nejsme vědomi nelidskosti svých vztahů s lidmi. Přesto je odličtění mezilidských vztahů stejně ničivé jako depersonalizace našeho povědomí o přirozeném světě. Odličtění lidského světa není jen otázkou povrchní neosobnosti našich vztahů, jako užívání rodných čísel místo jmen na našich archivních materiálech. Já jsem byl Sir, protože poslední číslice vojenského čísla je vždycky Sir. Není to jenom otázka užívání čísel. Zachránění s lidmi lidsky, jako s lidmi, znamená nejzákladněji přistupovat k nim s hlubokou úctou k celistvosti jejich žití a bytí. Už vidíte, kam směřují. Znamená to vnímat naše obcování pod zorným úhlem morálního zákona, nejen užitku a souhlasu. Velkým výdobytkem Martina Luthera Kinga nebylo jen, že dosáhnul určitých výhod pro Afroameričany, nýbrž je umožnil všem Američanům, možná jistě výrazněji bílým než černým, aby své obcování založili na vzájemné úctě, ne na neosobní náhodě barvy lidí. Svou platnost si tu zachovává hluboký postřeh Immanuela Kanta, byť prodloužený na všechno bytí. Mravní zákon vyžaduje, abychom přistupovali ke všemu soucímu, nejen jako k nástroji, nýbrž jako k hodnotě o sobě, s plným uznáním jeho integrity a s láskou, kterou takové uznání předpokládá. Nebudu dlouho rozbírat Kanta, ale jak vidíte, vysouvám se k představě základně v úvozovkách personalistického vztahu ke všemu bytí a že základem veškeré morální orientace je morální ekologie, je přeorientování našeho vztahu ke světu od představy, že se vztahujeme k věcem, k představě a přesvědčení, že se všech svých vztazích se vztahujeme k bližním. A to neznamená, že nemohu pokácet stůl, tedy pokácet strom a udělat svý stůl. Znamená to přistupovat i k užívání světa s úctou a s dobrou vůli. A to myslím, že to je to základní. A teďka rozbírám personální způsob. To už bylo moc dlouhé. Tak se podívejme, co to mám dělat.
nakonec. A nebo už dělal ty vsuvky Kohákovského povídání. Jenom nakonec. Nebylo by vhodné ani náležité hovořit o závěru v knize nebo přednášce, která se nesnaží než nahlédnout, sdílet nazřené a pozvat čtenáře k zastavení a k zvažování. K závěru může dospět argument. Stmívání k závěru dospívá. Pomalu neznatelně tichne les. Tichnou hlasy jeho dne, zukot hmyzu, zpěv ptáků, ševel listový a řeč obyvatel lesa. To vše se společně rozmělňuje do nočního ticha. Zůstává jen jednotvárný šum drobných vodopádů v kamenité říčce, jako kulisa, na níž si netopíři ze sklíží pod převisem střechy vyšívají svůj hvist. Obloha hebce temné, obrys lesa s ním postupně splývá. Svatojánské mušky jakoby zrcadlily hvězdy, které kdesi nad hlavou postupně propichují překlenbu nebes. Večer se pozvolna stává nocí, leč ta nepřichází jako závěr, vycházející ze stmívání jako triumfální QEDS argumentu, kon erat demonstrandum. A vždyť ani smrt není závěrem odvozeným ze života. Tak jako smrt není plodem žití, není noc plodem dne. To vše patří k celku bytí. Je večer, pak noc. Oba vlastním věčným právem a způsobem, či způsobou. Ani večer, ani noc nejsou nekonečné. Je večer, pak je noc. Tento večer v míru pomíjí, leč večery se rodí stále znova. Věčnost večera nemá nic společného s tím provždy nekonečného času. Stejně tak život věčný, který někteří z nás večer co večer vyznávají v modlitbě, neznamená odsouzení k nekonečné časovosti. Věčnost je něco přítomného. Je to rozměr a sláva bytí proto, že nyní jest dnes večer. Smysl tohoto večera se neodvozuje z časového odkazu. Když ve svém zaujetí časem se učíme vnímat večer jako závěr dne, nebo jako přechod, který vyplývá z večera a je sám premisou noci, něco, čím je třeba projít, abychom se dostali ode dne k noci, ztrácíme samotný večer, ztrácíme dobu stmívání. Stejně tak ztrácíme cestu, když ji vnímáme jako něco, co je třeba vydržet, abychom přešli od někud někam. Ztrácíme taky dny svých životů, když je vnímáme ne jako čas, který není třeba prožít, jen vydržet. Instrumentální hodnota, byť nepopřitelně skutečná, pak zakryje vlastní intrinzickou hodnotu. Připravuje nám tím naše životy o hluboké dobro v nich přítomné. Připravuje nás o ně podvodným příslibem zářné hodnoty na obzor, jako ony zářné zítřky časů nepříliš minulých. Tak ostatně vzniká iluze takzvané objektivní skutečnosti prosté vší hodnoty. Abychom si znovu uvědomili pravdivost hodnoty, potřebujeme dát stranou
reduktivní strukturu časové posloupnosti a nasřít hodnoty v jejich určujícím vztahu k věčné platnosti, kterou stále protínají čas, tak jako pravda a krása protínají činnost. Snad proto, že bylo jaro, že bude podzim, oslovila mě metafora rozkvetlé kytice. Viděl jsem ji v duchu před sebou jako nevzhledný zárodek na pařeništi a zároveň jako zahnívající hmotu na kompostu. Taková je kytice v řádu času. Jenže ve vztahu k věčnosti, v tomto případě ve vztahu ke kráse a k pozdravu životu, který kytice přinesla umírajícímu na nemocniční lůžku, je to jinak. Kytici určuje moment krásy, tak jako život určuje moment radosti, moment jasu ve své věčnosti. Těmi momenty věčnost protíná čas. V řádu času by nyní bylo neodlišitelné od všech pomíjejících momentů nyní, včera, nyní, zítra. Jenom ve vztahu k věčnosti, tedy ke kráse, která protíná ústa i roku, v případě té kytky, v tom momentu určuje moment hodnota, v tomto momentu krása protíná čas. Vyslovit tento náhled v radikálních závorkách považuji za zásadní úkol filozofie. Filozofie tu nachází svůj dostup ke skutečnosti v nahlédnutí smyslu, ve smyslu krásy, dobra, pravdy. A pokud má takováhle ochraptělá přednáška, začínající 3/4 hodiny pozdě, nějaký smysl, tak pokud se jí dokázalo tohleto vyslovit. Velice vám děkuji za vaši pozornost, kterou jsem si svým pozdním příchodem, ochraptělým hrdlem a promíchanými poznámkami, ale vůbec nezasluhoval. Děkuji vám. Paní pořadatelko, to předávám. Já se ještě zeptám. Pane pořadatel. Ano. Jako pan pořadatel, jestli se chcete na něco tady tázat při této hodné příležitosti. A nebo dodat, ubrat, no, co to dodat, já ještě jenom odcházím, já jsi jenom malý tenhle ten zmatek, aby všichni kátač. Takže tady vidím, že dotazy jsou, tak já... Prosím, nemusí být dotazy. Připomínky, dodatky. Já bych se vás chtěl zeptat, jaký máte názor na předvídání budoucnosti v takzvaném změněném stavu vědomí? Na takové, něco takového, vůbec sebemenší názor nemám. V životě mě nenapadlo se nad tím pozastavit a nemám ponětí, co by to znamenalo. Velice lituji, ale pokud je někdo, kdo tady ví o alternativních stavech vědomí, já je nemám, já jsem těsně obyčejný člověk. Prosím bych, je-li někdo schopen reagovat na tuto otázku inteligentněji než já? Není to obtížné. Nebo pokud ji chcete sám rozvést, já no. Opravdu nevím, co bych na to řekl. Já třeba jsem se zajímal o Nostradáma. Opravdu tam jsou věci, které na tím zůstává rozum stát. A u nás se tímhle tím... Můj rozum jede. Já mám rozum ve zpátečce. Nemám ponětí, o čem mluvíte. No a tady se s tím zabýval ještě v 66. roce nějaký profesor Stanislav Grof. Pak v 67. roce vycestoval do Kalifornie, tam už zůstal.
teďka v roce 2007 se sem vrátil a dostal tu cenu vize 97 Václava a Dagmar Havlový. Tak to jsem rád, že Václav a Dagmar Havlový k tomu rozuměli. Opravdu, nevyhýbám se vaší otázce. No já bych vám ještě to trošku rozvedl. Takže rozvedeme to společně. No není to zase tak daleko. V 68. roce mě právě spolužák z učňáku řekl ty závěry toho profesora Grofa, dělal ty experimenty v Bohnicích, na dobrovolnicích a touhletou metodou v hypnotickém stavu a s malou přísadou LSD, jo. On je tím jako pan. No a udělal závěry pro vládu, no a oni se mu vysmáli. Zaplať pánu další vládu, měl přece trochu rozumět. No, ale to on... Vláda, ne? Ne, to byla vláda, to byl prezident Novotný. To bylo v 66. roce a v 67. on oficiálně vycestoval a šel do Kalifornie. No já jsem si ho, jak ten spolužák mi říkal, ty závěry do té budoucnosti, co jako předal té vládě. Já vám to řeknu, je to dost teda nechutný, no. Takže už v tom 66. roce řekl, že tu budou 20 let rusáci, pak bude 25 let svobody, potom nastane takový velice nepříjemný období, bouchnou sopky na Islandu, jo. Podívejte se, na tohle v žádném případě nevěřím. No já vám to ještě rozvedu. No já to ještě bych chtěl dokončit. Ano, prosím. No a v důsledku výbuchu těch sopek nastane velký úbytek obyvatelstva v Čechách. No a bude se říkat po Bílé hoře, jo, tomuhle stavu, bude podobná jako stavu po Bílé hoře. A nejvíc lidí zahubí nemoc, která zahubila lidi v roce po první světové válce, v roce 1919 a chřipka. Potom, no ta chřipka, no a potom si území Čech rozdělí dvě velmoci. No, prosím vás, tak ať si vemou Plzeň a nechaj nám jak bych na tohle to mohl reagovat? To je něco tak naprosto úplně mimo mě. A omlouvám se, ale dosáhl se mezi mých znalostí a mezi mě schopností pochopit. A, ale dal jste mi důvod, abych si vážil pana prezidenta Novotné. Ale já myslím, že v malé místnosti to zvládnu vlastně. Tak jo, pane profesore, já jsem chtěla strašně poděkovat. Pro mě to byl opravdu mimořádný zážitek, tenhle večer, to je úplně to nejlepší, co jsem v češtině slyšela. A co jste byla myšlela? Já bych si to dal taky. Jenom na oko. Děkuju. Já vám velice děkuji a omlouvám se, prostě vyrazila jste mi dech. Jsem zvyklý na uštěpačené poznámky. Na tohle jsem byl naprosto nepřipravený. Doufám, že celá kniha se vám bude takhle líbit. Dodat mě chlubectví jako pro všechno. A tohleto. A ten překlad mi jde hrozně pomalu, protože jsem o 40 let starší a musím to prožívat znovu. A prožívat to v úplně jiné souvislosti, v úplně jiném kontextu. Teďka mám krásnou a milou manželku, který jsem truchlil o ztrátě rodiny. Prosím vás, jak mohu psát něco vážného, když se na mě usmívá tam je ta paní. Dorothy, that was supposed to be a compliment. 25 let se učí, snaží naučit česky. A to je za mě rozumí. Když říkám,
nedělali se svařením, jdem do hospody, rozumím bezvadně. Když říkám, ono by to chtělo vyluxovat. I'm sorry, I don't understand. I'm making jokes. Prosím, tam je ruka vzadu. Pane profesore, já nechci narušovat večer. Mně se strašně líbilo to vaše rozjímání o tom praktickém životě tam, v té přírodě. Protože je doba Vánoc, rozjímání, advent a tak. A já jsem sám na sobě zažil pobyt v Jizerských horách 2 měsíce na chalupě v zimě, kdy jsem chtěl někam do hor něco dělat a tak. Tak se vás zeptám, to máme tak zafixovaný, když vidíme stromy zvalý svět, třeba tu kladivutku a tak. Teď já jsem měl kladivutku a chodil jsem si štípat dříví a vzal jsem si vodu prostě ze studánek. Když jsem tohle to něco takového zažil, protože to je to krásné vzpomínání s tou přírodou sepětí. A to dívání do toho ohně to vždycky navozuje to, že vzpomínáte o svůj život a tak dále. Takže jestli tohle to se vám ještě tak nějak krásný, vánoční doplnil motiv rozjímání vás. Tak to vám děkuji za vlídná slova. Já jsem tam nešel souznít s přírodou, ale najít bydlení, které bylo finančně dosažitelné v mým tehdejším stavu. A mě ten katolický fakt nebyl slavný. A když jsem musel odejít od své rodiny, jsem odpadl strašně nerad. A chtěl jsem, abych jim nevzal o nic víc, než naprosto nezbytné. Takže mi z toho mého platu zbyla, prostě všechno jsem dal manželce a dětem. A já jsem tam hledal levné bydlení. Docela bez děky mě to něčemu naučilo. Například naučilo mě to vážit si umělých stromečků. Máme jeden umělý stromeček už 11 let. No, podle toho opravdu to je na už delší dobu. A každý rok si říkáme, podívej se, zase nemusel umřít jeden stromeček. My máme ten náš. A stačí ho vyluxovat a je jako býval. A naučilo mě to té potřebě skromnosti. Je hrozně těžké žít pro člověka. Žít skromně. My jsme prostě svým bytím nároční. A mimochodem, byl jsem náročný tím v tom lese. Kácel jsem soušky na otop. No ale to časem dojde. Učil jsem se k tomu přistupovat s úctou. Děkovat za to, co mi svět dává. Přijímat to s vděčností a proto a nic nevyhazovat. Tady zjišťuje, tady jsme poněkud ohromili správce našeho domu, že z našeho domu není skoro žádný odpad, tedy ten ne papírový, a ten muzika, prosím vás, vy snad to vy to nejíte. No, víceméně ano. Co se u nás vyhodí, to je tak málo. A ještě se to vyhodí jenom proto, že prostě nemám dost nakládaček, abych všechno nakládal jako kdysi. A tak myslím, že tohle to je důležité na tom. Člověk naučit se žít skromně. A to si neznamená, že nemohu své manželce, jako to, jak jsem to udělal dneska. A trpce se toho litoval. Ona říkala, miláčku, ve mně s sebou, to jsou tak milí lidé, já bych tak ráda šla. Já jsem říkal, holka, prosím tě, už není čas. A on říkal, ale zavoláme autodrožku. Zavene z nás tam v mytnutí oka. Zavolili jsme autodrožku, přijela, nastavil to taxi, sklopil to, sklopil pacičku, nebo to možná do jiné století. A nasedli jsme do auta,
rozfrčeli jsme se, najeli jsme na D1 a zastavili jsme se. Hodinu a půl poté jsme vylezli z auta, přelezli jsme a sešli jsme dolů k nejbližšímu prostředku veřejné dopravy. Ach jo, tak občas si dopřáváme. A poučili jsme se tím. Ano, já jezdím v zásadě metrem. Potvrduje se ta platnost hesla Českých drah, auta stojí, vlaky jedou. Ano, ano. Ale vykládej to někomu, kdo přijel z Ameriky. Já vím. A víte, jestli myslíte, že bych měl dát manželku do sběru a koupit si novou, no, tak prosím. To zvořánice. Z tohoto paní už se táhne nějaký ten pátek a dáli vám ještě dlouho podejme. Co jsem měl manželení? Žádná nebyla lepší. I'm saying, of all the wives I ever had, you're by far the best. A svým způsobem je to pravda. Ano, prosím. Já bych vám jednu otázku, který mě vyprovokoval ten čas vašeho projevu. Jste zmínil, jak se Římani dívali na barbary, na jejich sebevřednost. Tak bych se vás chtěl zeptat, jestli jste se seznámil s projevy nejpřednějších zástupců původních obyvatel Severní Ameriky, tedy Indiánů. Tady vyšla před 30 lety poměrně útlá knížka sebraných projevů těch nejpřednějších zástupců indiánských kmenů. Je to, bylo v tiráži napsáno, že to je autentický překlad záznamu jejich projevů, který je uložen v kongresové knihovně. A mě zaujalo, jakým způsobem oni uvažují o sobě, o světě, o přírodě kolem nich. Žádná sebestřednost, oni jsou naprosto součástí přírody. Potom, když se otevřeli po převratu dveře v Železné obrodě, začali jezdit za mnou Kanádě, spolužáci a pak i Američané, s kterými jsem měl nějaký obchodní vztahy, tak jsem se každého z nich ptal, jestli o tom něco ví. Byl jsem hrozně překvapený, že jsem za tu dobu, za těch 25 let, nepotkal jediného Kanaďana nebo Američana, který by o kultuře těch původních obyvatel něco věděl. Na to, že je jich vztah třeba v přírodě. Seznámil se jste s tím, mohl byste mi o tom něco říct? A o této knížce nemohl, protože takových knížek vychází tolik. A když něco vyšlo v Americe před 30 lety, a když si pomyslíte... Promiňte, že vám skáču do řeči. Ano. Ta knížka, to nevyšlo v Americe, to vyšlo tady. A byl to výběr projevů těch indiánských náčelníků, který se zachoval v kongresové knihovně. Prosím vás, je to možné, takových materiálů je tolik. Oni byli stejně ukecaný, jako jsme my. Když se vyjadřovali, vždycky se vyjadřovali o tom nejlepším, co na nich bylo. Četl jsem mnoho materiálů, které se týkaly života a názoru původních Američanů. Za prvé, tam byla celá řada národů a kultur, které se jedna od druhé výrazně lišily. Nějak zobecňovat něco, co by platilo o všech, od Algonquinu na jednom konci až na severozápad, jak se tam jmenoval. A to je prostě nemožné. To byla stejně rozmanitá kultura, jo, jestli je kultura správné slovo, ale je to způsob společného myšlení a jednání. Ano, vyskytovaly se. Vyznačovaly se znaky lidí, kteří žijí na poměrně nízké spotřební úrovni a u nich vazba mezi lovem
a s potřebou zůstává pořád ještě velice živá, živelná. A to se také odráželo v jejich přístupech a názorech. A třeba naprosto bezohlednosti, se kterou se chovali, schoval jeden kmen ke druhému. A francouzští nebo angličtí misionáři se si ptali, jak to můžete udělat svému vlastním, říká, to je jiný kmen. A to povědomí obecného lidství, to bylo v mnohem u nás, to je část našeho kulturního dědictví, na který jsem tam nenarazil. Představa nějaké totožnosti, my, hudí muži, to je jeden z důvodů, my se nemohli ubránit proti běložské převaze. Tehdy ještě nebyla převaha. Protože bezohledně jeden kmen užíval střelné zbraně Bělochů proti svému příbuznému rudému kmenu. Tak si myslím, ano, četl jsem o tom hodně. Bylo na to mnoho krásného. My jsme si vědomí, všechny, nejsme si vědomí krutosti, kterou představuje život na tak bezprostřední spotřební úrovni. Kolik dětí prostě umírá, protože není dost jídla. A ano, je to velice jiný pohled, mnohem krásný, ale hovořit o životních postojích nebo přesvědčeních původních Američanů, jako by to jim jeden celek, to prostě nemohu. Vidím tam znaky, oni také byli na různých vývojových stupních, takže máte obrovské rozdíly. Ale je to literatura, já jsem se nikdy nezabýval studiem těchto kultur, či o tom mluvím čistě jako laik, který si přečetl pár knížek. A Dorothy, the original question was about the I don't know how to say, ethical postures of original Americans. Views, and I'm saying, American Indians were of so many different tribes with no sense of common identity, that to answer the question about what did Americans Indians think about X? Well, there are 430... Pepsi movie. Well, it's difficult to talk about what Indians think in America, because as a matter of fact, there probably were about 80,000 American Indians across the entire country. And when the Lewis and Clark group went up to explore into the Northwest area, those 432 were individual tribes who were very different and who had different ideas. And the interesting thing is that the Western Indians are very different from the ones on the East Coast. It's very, very hard to know. I'm sorry, but I keep forgetting that everybody doesn't understand English. Zase zdůrazně, mnoho odlišných kultur, veliké rozdíly mezi dnešním americkým severovýchodem a dnešním severozápadem, že tam nebylo, prostě tato Američanka, která pokud vím je původu všelijakého, to je jeden Indian Ancestors. Má předky anglické, irské, do you have any Indian Ancestors? I do have Indian ancestors from both the Delaware Indians, which my grandmother claimed. My father, babička,
potomkyně Delawareských Indiánů. Yes, and those are Delaware Indians, so they're Eastern Indians. No, my father, however, my father, who was born in 1872, otec rozený v roce 1882, worked for the Chickasha Indians. Byl zaměstnaný Chickasha národem indiánským. He was actually good at carpentry. Byl tesař a stavitel dřevěných domů a Chickasha Indiáni si ho najímali, aby jim stavěl domy. Aha, takže on je stavěl to běloruské obyvatelstvo, ale Indiáni samoví jich nebydleli, dali si je postavit a potom je prodali Bělochu. A sami se přestěhovali zpátky do svého tradičního obydlí. And unfortunately, the invading group who had guns overtook whatever was there. Bohužel tato kultura delawareská padla a nátlaku jiných indiánských skupin, které už byly vyzbrojené střelnými zbraněmi. Takže jeden ze společných rysů Indiánů bylo, že dovedou ocenit dobrou zbraní. A k čertu s tradicí. Ach jo. Říká, nemám, co bych dodala. Ale tedy na babičině straně prababička byla Delaware. Irish grandmother. Ale ta Indiánka. The Indians. Křeč. Takže bohužel snažíme se využít zdroje celé rodiny. Moc se nám to nedaří. Bohužel, jak vidíte, manželčin otec se narodil v roce 1882. A zřejmě je to dítě jeho staršího věku. Jí je 780. Prosím, já tam nevidím, vy jste na mě tady svítí. Mě jenom kolka překvapuje, že se s tím představujeme v 20. letech, že my jsme se představili 30 lety pohnu, takové různé slavné výroky z jazky našeho věku četli běžně. Měli jsme nějaké romantické představy, to přiznávám, ale jako nebo to rozhodně vás nejste známé, jo. Tak tomu se dobře nerozuměl. Špatně slyším, mohl by někdo tu močit? Že my jsme takové různé hlavné řeči indiánských náčelníků. Si běžně četli u ohňů před 30-40 lety, rozhodně to nebylo něco neznámého pro nás. A je to zcela neznámé, ve Spojených státech vychází několik tisíc knih každý týden. A když něco vyšlo před 30 lety, že by se mě to dostalo do rukou, je vysoce nepravděpodobné. Já jsem tedy vysedával v univerzitních knihovnách a četl především evropskou filozofii. Četl jsem Edmunda Husserla a jeho rakouské a české knihy. Tam vidím ruku. Prosím vás, jenom promluvte. Já strašně špatně vidím, tady na mě nemají namířená dvě ostrá světla. Já bych se rád zeptal, vy jste mluvil o počátcích hnutí za ochranu přírody v Americe. Ano. Jestli byste mohl říct svůj názor na počátky hnutí ochrany přírody v České republice a co je jako takovým motorem toho v současnosti, co si myslíte, že nutí lidi vůbec tak jako zajímat o ochranu přírody v tuto chvíli v České republice? A nemám ponětí, nejsem sociolog. Vím, že když jsem sem přijel, tak všechno americké frčelo. A s Američany přišla i ekologie a hnutí za ochranu přírody. Ne. Už to pořád
zatím. Výborně, tak prosím, informujte mě. A vy mě pořád tyhle otázky, jak já mám co vidět, co bylo v Československu před 30 lety. Prosím vás, já byl někde v Americe, za 40 let mě jsem pustil jednou v roce 69, kdy byly pojemně odlišné podmínky. Tady máme zakladatele vlastně první organizace. Nepsal by někdo. Prostě já mohu jenom říct mé dojmy, když jsem se přijel a neměl jsem ponětí, co se tady děje. Čili nemohu podat informaci o tom, mohu jenom hovořit o svých osobních dojmech. Velice neinformovaných. Mohu ještě zklamat někoho jiného. Já jsem se chtěla zeptat, v kolika letech by si odcházel s rodičem z Československa? A bylo mi 15. narozeniny, už jsem slavil v uprchlickém táboře v Regensburgu neboli Řezně. A hned za tatínkem přišla policie, to ještě únor nebyl úplně dounorovaný. Ale už věděli, že to bude v jejich rukou, a protože tatínek byl redaktorem z tehdejšího Svobodného slova, což byl list strany národně socialistické, nebyli to nacíci, to byla to odnož sociální demokracie kdysi v dávných dobách. Tam byla otázka o tom, jestli sociální demokracie má přijímat za členy lidí hebrejského původu. A byli někteří lidé, kteří se odštěpili od sociální demokracie, protože prohlásili, že s takovým povlem oni v jedný partaji nebudou. A tak vznikla strana národně sociální, která potom se stala stranou Eduarda Beneše a po druhé světové válce nejlepší a nejjasnější nositelkou představ o demokracii a sociální spravedlnosti v tehdejší poněkud pokroucené republice. A ve volbách vyšla druhá. A jak jsem se pro Boha dostal na ty sociální? Odpovídám na otázku, kterou... Mně bylo 15 let, uměl jsem trochu anglicky a samozřejmě německy, kdo neuměl německy. A v kterém to bylo? 48. Tehdy se v únoru stala taková pamětná. Ta událost ještě... Puč ještě nebyl dopučený a už policie přišla za tatínkem. Tatínek strávil 4 roky v koncentráku jako odbojář za druhé světové války. Maminka byla v Terezíně, prostě oni už to měli chodit. Čili když přišli policajti a tatínka nesebrali, tak oni věděli, že jediné, co zbývá, je sebrat děti a šup, na Šumavu na lyže. No a co čert nechtěl, on zrovna nebyl s ní. Tak my jsme tam šli za blby a mašírovali jsme. My jsme vzali ty lyže sebou, aby to vypadalo nenápadně. A teďka mašírujeme k Vildou a nikde žádný sníh a my lyže na rámě zbraně. Tak jsme je strčili za vrata v jednom statku. A pokračovali jsme na té horské procházce. No a procházeli jsme se. Až najednou cesta už nešla do kopce, ale z kopce.
A když jsme zaklepali na dveřích, tak nás mluvili německy. A ne, tak jednoduché to nebylo, ale v podstatě. Ale v podstatě se přešli. Já jsem byl 14-letý kluk, který jsem se stěšil, že na první narozeniny dostanu ochutnat pivo. Nestalo se. Musel jsem čekat až do 16. Jak tě, že jo, tak 14-15 let, to je kluk takový puberťák, že jo, má tady partu kamarádů. A milostivá paní. Vysvětlili, že... 14-15 let, to je člověk takový puberťák, když mu lidi nezavřeli rodiče, když mu bylo 8, a nenechali ho, aby, já jsem byl, to jsem vůbec nebyl puberťák, to jsem byl 8. kluk, a musel jsem se postarat o sestru. A takže, když skončila válka a rodiče se vrátili, já jsem měl hrozně obtížně, jsem se dostával zpátky do úlohy toho 11-14 letý, co jsem byl, 12-letého chlapečka. A pomalu se mi to začínalo dařit, no a přišel puč. A tatínek se mě zeptal, co myslíš, měl bych pomít za hranice, nebo tady zůstat. Já jsem říkal, tady zůstat. Jenže tatínek věděl, jaké to bude. Byl vždycky, jeho srdce bylo sociálně demokratické, ale sociální demokracie tehdy byla tak po válce prolezla komunistama nasazenýma. I mezi těmi starými socdemáky ty ztráty, personální ztráty byly obrovské. Sociální demokracie přišla o nejvíc svých členů. Ty nacisté je zatýkali první. Komunisté ještě byli mimo, protože Sovětský svaz prohlásil, že to je střed dvou imperialistických mocností, čili to se jich netýká. A socani byli na ráně. A takže po válce ta strana opravdu byla velice chabá, nevěděla kudy kam. A tak tatínek vstoupil do krajním socialistů, ale stejně jako já to bylo. Do velkou kostí socan, tedy sociální demokrat. A tak mi nic nevysvětloval jenom, protože ještě jsem se skautským oddílem mašíroval k Prašné bráně. Tam bylo tehdy ústřední výbor komunistické strany a zpívali jsme víc než všechna sláva, víc než polní tráva je občanská svoboda. A tehdy ještě byli tak zmatený, že nám sami nic nedělali. A to jsme byli skauti. Odmašírovali jsme, ale už jsme měli dost jasnou představu o tom, co se děje. Ještě jsme neměli představu o tom, jaké následky může mít nevhodné slovo. A tatínek už to tušil. Tatínek znal komunisty. Znal tu mentalitu. No ale prostě, takže mi nic nevykládal. A řekl, zbalte batok, jdeme, utíkáme z republiky. A jak dlouho jste byli v tom Německu? Půl druhého roku. Dorazili jsme tam v březnu, přesně měsíc po puči, protože byly Velikonoce a o Velikonocích režim otevřel tu zakázanou zónu, protože hoteliéři splakali, že nemají kunčovty. Tak na Velikonoce tam otevřeli tu zónu 5 kilometrů od hranic. Takže se mohli dojít bez kontrol až k hranicím. No a potom tam byl někdo, kdo nebyl to profesionální převaděč. Byl to někdo, kdo patřil k té partě, která se snažila zachránit lidi. A tehdy to rozhodnutí padlo, když Peroutka přišel za tatínkem a řekl mu, tebe budeme potřebovat venku. Protože se počínalo s tím, že bude zase odboj jako na druhé světové války. A tak jeho úkolem bylo vypadnout. No a kdyby se nám nechtělo, tak přišli ti páni, ty pacholci nosili
takové dlouhé kožené kabáty, úplně jako gestapo. A... Ano. Když se rozdělily naše cesty a tatínka vzali do Frankfurtu, protože chtěli vyslýchat, tedy debriefing se tomu říkalo, ne výslech. A toho tam nechali, tak tam se naše cesty víceméně rozděleny. Pak tatínek byl zaměstnaný americkou IMCO-u. Já jsem mohl chodit do té americké školy, protože jako jeho syn, a tak jsem chodil do školy a dělal jsem, že jsem junior, čili asi septimán. A pak přišla nabídka ze Spojených států 200 kusů pracovních sil do zemědělství. Tak jsme v sobě objevili své dávné selské geny a skončili jsme na statku, jmenovalo se to Honey Oil Falls, New York. A Dorothy tam byla. Tehdy ne, ale vzal jsem ji tam potom. No a začalo to tím, že nás přivedli, říkali nám, jak musí být strašně unavení a ať si trochu odpočineme a ať se najíme, dali nám polévku a ještě nevím co. A řekli, na pole jedem až v jednu. Tohle to bylo v státě New York, na jih od Rochesteru, v západním státě New York. Taková velice venkovská oblast. Hodně se tam pěstoval dobytek a samozřejmě, kde je dobytek, tam musí být kukuřice. A tak jsem se jako mladý muž naučil takové věci jako kukuřice. Ale bylo to fajn prostě. Nebyla geneticky modifikovaná? No. Ne, nebyla geneticky modifikovaná, to byla prostě... Ale šlechtěná samozřejmě, oni si dávali pozor, co budou zasívat a generace z generace se to sledovalo. Takže to zdaleka nebyla ta kukuřice, kterou pěstovali původní Američané nebo Indiáni. Ti měli daleko nižší výnosy. Že oni měli ten reakční mentalismus organismu zatímco u nás to bylo jiné. A je to možný, ale jediné, co já vím, že jaký to byl, když poprvé mi někdo řekl, dáš si ještě, a já jsem řekl, ne, děkuji, mám dost. A ona to byla pravda. To by bylo asi, co no, 40, 48, tak to by bylo 15. A bylo to poprvé, samozřejmě rodiče mě naučili říkat, ne, děkuji, měl jsem dost, už jsem měl jednu nudli, druhou potřebuji. Ale tehdy jsem to opravdu mohl říct upřímně, od srdce, děkuji, měl jsem dost. A pak jsem začal to usnout. Prosím. Jestli, když jste se potom vrátil po tom 90. roce do Čech, jestli jste měl pocit, že jste se tady setkal na některé z rovin, v kterých se pohybujete s nějakým nepochopením, třeba na akademické půdě, nebo mezi lidmi, nebo někde? Otázka o mých pocitech, když jsem se vrátil v roce 89, byl na jaře 90. Vážení, neměl jsem čas na pocity. Abych mohl odejít z Ameriky, tak jsem musel prostě ukončit pracovní poměr. To znamenalo, že mi také ukončil plat. Teďka jsem najednou byl v Československu. Prvním úkolem bylo najít zaměstnání. A hledejte místo. A naštěstí už jsem byl dost známý v českých filozofických kruzích, protože jsem přece jenom dost vydával, psal.
A tak jsem přišel na filozofickou fakultu a ať mu to pán Bůh oplatí, ať mu ručičky pozlatí, pan profesor Sobotka předsedal schůzi katedry a já jsem řekl, já jsem Kohák. A on řekl, já jsem Sobotka. Já jsem chtěl, řekl, já jsem se přijel učit. A on říkal, tak fajn, 11.55, číslo dveří 205 a máš úvod do filozofie. Byl to vzácný člověk, mimochodem pořád ještě je. A pořád mu to myslí. Český filozof, ne Bohuslav, jak on se jmenuje Sobotka. A nevím, protože s velikou úctou jsem mu vždycky říkal, pane profesore. A nepochopení, určitě jsem se potkal s nepochopením, ale já jsem si měl starosti hodat. A podívejte se, napřed, já jsem se vrátil na československý prozatímní pas, vydaný v roce 1948. Šel jsem s tím na správu pasu a vis, a nebo už nevím kam, bylo to tam u Olšanských špitov. A předložil jsem to a ten úředník se říká, ale ano, pane, tento čas pas je prošlý. Ano, 42 let. A říkal jsem, zapomněl jsem si ho obnovit. A on říkal, on se usmíval od ucha k uchu a říkal, tak to si to budete muset napravit. A potřebujete kolik? 300 korun. A zaběhl jsem dolů tam na kolky. Vrátil jsem se, říkal, výborně, už to tady máme vyplněné, my to vyřídíme to pro vás. A tak jsem se stal majitelem, už nevím, co bylo to první. A měl jsem jeden dokument. S tím jsem šel, další dokument bylo, už nevím, co jsem potřeboval. Potřeboval jsem tramvajenku. Občanku, ano. Je občanský průkaz. Protože občanské průkazy se vydávaly až od 15. A já jsem odešel, žádný jsem neměl. Já jsem měl jenom ten jednostránkový pas. A ten pas ten vznikl tím, naším konzulem ve Frankfurtu byl starý socan, který se jmenoval nějak, oni se lidi jmenují, já to zapomínám. Ale ten okamžitě pochopil v únoru, co se stalo v Praze. Tak nečekal, rozjel ten jejich cyklostyl a začal a dával na to razítka a začal vyrábět nevyplněné československé prozatímní pasy. Ty rozdával uprchlíku. První, když jsme odcházeli, tak jsme nemohli s sebou mít žádné doklady. Protože to by ukazovalo, že si chystáme na útěk. Tak my jsme šli jako na špacír. Potřebovali jsme aspoň nějaký doklad. Tak on nám poskytl tenhle ten papír. Byl jedna stránka a dohodnul se, on byl za války letec, a dohodnul se s Anglánama, že Angličani na to okamžitě dávali britské vízum, ale datovali ho tak, aby už bylo prošlé, protože tam nechtěli zaplovou prklíku. Ale tím, že to byl československý pas, vydaný československým konzulátem ve Frankfurtu, na které Spojené království Velké Británie a Severního Irska dalo vízum, tak se dostal takovým respektávným dokumentem. No a tak s tím jsem se, na to jsem se potom vrátil. Říkaj, tento pas je prošlý. Říkal jsem ano, zapomněl jsem si ho obnovit. Takže kolekci 300 korun bylo tam. Ne, počkej, bylo to 300 nebo 600. Ale prostě na tehdejší časy to byla obrovská částka. Pro mě to zase tak zlý nebylo. Odpověděl jsem dostatečně. Spolu vlastně seznámili v Dobříši, jo? A tehdy na konferenci ministrů životního prostředí. A mě okouzlilo a udivilo, že jsem si říkala, ty jsi vlastně
odcházel, když to bylo necelých 15, je 14 let. Mezitím si byl v Česku v tom 69. roce, to nevím jak dlouho, ale měl si úžasně bohatou, krásnou češtinu. Jak je to možné? Ten člověk dneska potkává lidi, kteří jsou rok, dva někde ve státech a už říkají televizím a takový různý amerikanismy. Jak je možný, že si dokázal uchovat krásný jazyk? Děkuji za poklonu, bylo to docela prosté. Zapsal jsem si rychlo kurz češtiny po návratu. To není pravda. Ale podívejte se o tom, jak si člověk zachová nebo ztrácí jazyk. Rozhoduje především vztah toho člověka k zemi, ze které odchází. Lidé, kteří odcházeli v vlasteneckém nadšení roku 1938, potom lítali nad Anglií, vzali si Angličanku, nevrátili se do Čech, potom přišel puč. A po 50 letech pořád mali stejně česky jako já. Potom tam byli lidé, měl jsem jeden takový kamaráda po stonu, který odcházeli, on odešel někdy tak v polovině 70. let. Úplně zhnusený tím vývojem tady. Ten prostě chtěl zapomenout češtinu a podařilo se mu to. Já jsem byl od začátku přesvědčený, že mým úkolem v životě je vrátit se a pomoct s obnovou československé demokracie. To jsem ještě nevěděl, že mi to rozstřílilo na půl. Ale proto jsem se snažil, vždycky snažil. Četl jsem. Potom, když to bylo trochu možnější, tak jsem dostával z Československa gramofonové desky. Matušku jsem měl celého, Šlitána Suchého. Prostě opravoval jsem slovní zásobu o všemožným stykem s Československem. Rozhlas český jsem nemohl vyladit, kde jsem žil, ale byl spousta konstrujů. Je to prostě otázka, jestli člověk si chce zachovat. Já jsem nikdy nepochopoval o tom, že jsem Čech a chci Čechem zůstat. Měl jsem americké občanství, kam české. Měl jsem americkou manželku a doufám, že tak to zůstane. Jste tam má občanku? Teď jsme ji oslavovali, tu občanku Doroty. Myslím, občanský průkaz. Doroty nemá občanský průkaz, protože není občanou České republiky. A protože není z toho se naučit česky, jako moje manželka by mohla mít občanku, ale musela by složit zkoušku z češtiny. Co ona má, je povolení cizince k trvalému pobytu. Což jí, ano. A když to dostala, tak jí ten úředník výslovně řekl, toto vás, tímto máte všechna práva a povinnosti českého občana, až na to, že nemůžete volit, být volena a sloužit v ozbrojených složkách. A tak se bojí, tak otcovsky se na ní naklonil, poplácili poradně, říkám, paní, z toho si nic nedělejte, ten zákon se bude novelizovat kvůli NATO. Ano, čili vítali nás a oslavovali jsme to, ale to by se místo mísla složit zkoušku z češtiny a ačkoliv léta chodila věrně na hodiny. Ačkoliv na ní mluvím, jak mluvím česky, pokud není důležité, aby mě rozuměla, naučila se všechno, je tady hrozně doma, je tu ráda. Ale podívejte se, za první republiky třetina občanů neuměla česky. No. První republika nevyžadovala znalost jazyka. To se nás většinou jedna třetina Čechů v Němci. No. Já si počkuju. Výborně, děkuju.
já bych tímto velmi moc poděkoval panu profesoru Kohákovi. Já myslím, že opravdu stalo za to tady počkat. Takže ještě moc krát jednou děkuju a za stůž jako pořadatele. Přeju vám všem pěkné Vánoce, pěkný konec roku, zvu znova na, už nebude takové zábavné a tak hluboce filozofické, ale obávám se trošku více realistické a bohužel tedy klimatická změna 7. ledna na Novotného lávce od 16 hodin a další akce, když tak na stránkách stůže www.stus.cz. Thank you.